To je on? Počkej, to jde nějak rychle, ne? Berem ho. Jo, to jde na mašině nebo na kole? Bobule, tady do 328, kolo na dálnici, jede jak dobytek, jeden pode 1, směr Praha, 185 km. To jede tak rychle. To jde za autem v duchovém bydlu, ne? Ty vole, už to vypad, vole, to mám sundalo. Počkej, jde? Nevím. Jde. To nevím. No, ztratili moment, ztratili jsme ho. Počkej, Bago. Ty, zastav, Baro, tady, vole, Bago, přibrzdí, vole, co dělám? Tak prdel, on pojde přes svodidla, vole, na druhou stranu. Tak pojď jedem, Tam je, on. Vidím ho. Je, kolik jede, ty vole, 98. Teď mi stará doma neuvěř. Zase máme, jde zpátky na Brno, drží se za dodávkou. Od 80 už vlastně na dálnici může, ne? A rozhodně ne na kole. Jako 102. Vole, hele, dodávka, brzdí, Baka, tohle je zužený. Ano. Nemůže, to už musí úplně vyřízeno. Dělat šlapo. Já mám pokud zastavení. Zastavte vozidlo! Slyšíte, zastavte vozidlo! Kurva, sleč toho kola! Bacha, on uhne, uhýbá. Počkej, tam jeď. Tam je bočka. Tady, ber to doleva. Bacha, zdrá! Mají v prdeli, vole. Nič.